Viktoria Plzeň, nejúspěšnější domácí tým za poslední dekádu, se trápí. Je 3 roky bez poháru a dokonce ztrácí majitele. V zákulisí se čím dál tím častěji špitá, že Viktorii zužují obrovské dluhy a tým jede na výpary. Jestli přišel pan Šárek možná a řekl, že se věci mají takhle, takhle. Ta doba byla složitá a žádný hráč kolem sebe nekopal. Média neustále zjišťovali, jaká je situace. Měl v sobě nějakou nejistotu, že se snažil hodně, aby to nebylo vidět. Investor nepřicházel. Plzeň je určitě něco extra. Titulu, ve který asi nikdo nevěděl. Šampionem sezóny 21-22 ve Fortuna Lize je Viktorka Plzeň. Já jsem si na svou osobu půjčil 100 až 150 milionů korun, abych zachránil Plzeň. To první kolo musíme udělat. Ještě Plzeň zůstává obor! Celý ten den, možná i ten den předtím, jsem si vlastně tuhle tu situaci představoval, že bych mohl rozhodnout. Jsi blázen svým způsobem podle tebe? Podle mě tutovej.